Vypl telefon. Teď hrajeme Roblox. Nám to nejde, ale musíme to udělat nějak. No, tak to nejde, jo, lidi. Tak dáme styk a hrajeme nějakou jinou hru, jo. Roblox mi nejde, hrajeme něco jiného, jo. Ale musíme to tak dodělat, jo. Takže jdeme na to. Jo, jdeme, wow! Takhle jsou si barvy, jsou hý. Oranžová, žlutá, černá, modrá, nová. Ještě jednu kostku a ta bude tak vysoká jako ty. Ještě jednu kostku. Už mi chybí jenom červená. Červená zvěda.